Ahoj děti, ahoj Bobíku, ahoj Pejsku. Jestli pak víte, jakou máme teď hodinu? Nevím. Nevíte. Není to hodina matematiky, ani českého jazyka, ani výtvarné výchovy. Je to hodina anglického jazyka. Budeme se trošku učit angličtinu. Tak a máme tady mapu celého Bobíkova. Musíme si hned na začátku říct, že slovíčka to je se nám změnila. Slovíčko to na it a je na is. It is. A tady je hned Bobík. It is Bobík. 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 A tamhle nám utíká pejsek. Tamhle nám sedí pejsek. It is dog. Dog. Správně. Tady je ježeček, toho tady dneska nemáme. It is hedgehog. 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 Tak. Tady nám běhá kravička. It is cow. Cow. Tady je domeček, v tom bydlí Bobík, pejsek a ježeček. It is house. House. Správně. Tady máme hrad. Tam bydlí princezna, princ, kdo tam ještě bydlí? Král, královna, rytíři. It is castle. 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 Správně. Tady je stromeček. It is a tree. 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 A tady je cestička, po které všichni běhají. A nebo také cestička, která nám vede do Bobíkova. It is a path. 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 Teda, Bobíku, ty už mě vážně zlobíš. Dej mi to autíčko. Dej sem to. Teda, Bobíku, ale dej sem to autíčko. To je zlobič. Dej ho sem. Běž, běž. Bobíku, dej mi to autíčko. Dej sem to autíčko. Pejsku, pejsku. Dáš to sem. Ty. Brr, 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 brr.